Tak lidi, zdravím u druhé části na Datadisk ke hře Assassin's Creed Odyssey, který nese název Skáza Atlantidy. No a my můžeme rovnou pokračovat. You don't belong here. No, to je mi ale zajímavé přivítání, sakra. Tak jo, adrenalinové účinky. Nepřátelští vojáci ISU provádí speciální útoky, které tě dokážou zmrazit či vysát ti nahromaděný adrenalin. Aha, no dobře, to abychom hnedka nějaký ten adrenalin využili, že jo, ať to tadyhle zbytečně ztratíme, takže jeden z nich je dole. Tak fajn, hoši, jen pojďte. Tohle to bude něco, tak zabij útočníky, můžeme tadyhle ten úkol sledovat, hodíme si tenhle ten rage a jdeme na věc. Tak tohle to by byl první, vypadá to, že tenhle ten útok teďka nemůžeme nějakým způsobem řetězit, tak jo. A další tadyhle, tak pojďte. No one stands up to Persephone's guards, let alone best them in battle. Tell me your name, or you're next. Ah, I'm Hermes. As you're holding my proudest creation, that means you're a descendant of Pythagoras. I know just why you're here. You need to harness its power. Now, your name. The staff calls me Keeper, but you can call me Cassandra. What is this place? Keeper, a great name with a great journey ahead of you. This is the paradise of Elysium, presided over by the mighty Persephone herself. Elysium was a gift from her husband, Hades. This beautiful realm she crafted in her image is the only joy she gets from the underworld. She's his prisoner. But she's come into her role as queen with much aplomb. Elysium, resting place of heroes. When I was a girl, I'd dream of seeing it with my own eyes. Then why would Persephone attack me? Most rulers don't take the sudden invasion of a lone outsider lightly. Speaking of which, the appearance of a living human is quite unexpected. I'm supposed to go through trials and eventually leave this place. There was a great seal and the staff talks. It's all very complicated. Allow me to explain. The staff is a gift, not a toy. It can be a key, a weapon, and a way to attain power until the very end of time. Here, you'll find the means to control it before it controls you. After that, there is a gate that leads out of Elysium. But the only way to it is through Persephone, and she'd never allow that. I need to get to that gate. Try talking to her. Who knows? Maybe she'll convince you to stay.
Or you could find Nekati, Persephone's top advisor and closest friend. Or you could prove yourself. Prove myself how? Persephone sent guards because she's concerned. There are reports of lawlessness in Defkalion's heritage south of here. Why am I telling you all this? You said it yourself. It's very complicated. Elysia may look like paradise, but we all have our secrets. I'm thinking I go straight to Persephone. Not so fast. Give her some time to cool down. When you introduce yourself, you'll find her in her majestic Acropolis, perched high above the Asphodel fields. I could talk to Hecate. You could, though she prefers to keep to herself. The dwellers of Ferea's retreat, which is to the east, might know of her whereabouts. I'd ask them. Maybe I should investigate Defkalion's heritage. Persephone responds best to action. We need to smother them immediately if there's a whiff of trouble against her. Tell me about yourself. Me? Well, I've never had anyone ask about me before. I work west of here. It's a modest workshop. But all great things appear modest at first, don't they? What can you tell me about my staff? I need to learn how to use it. Find my energy sources, the perceptions of Hermes, across Elysium to imbue both you and the staff with power. Only then are you ready to move onward. You can't wield the staff without them. Are you certain there's nothing else you'd like to know? Kiere. When you've sorted your affairs with Persephone, come see me in Minos's Faith. I look forward to hearing about your progress. I will. I almost forgot. I've invented just the thing for you flightless humans in Elysium. The wings of Hermes. Go, enjoy them. Tak, dobře, máme tu teda ty portály, docela dost velký obsah zkušeností jsme teďka dostali, nebo spíš počet. Jak to je s těma křídlama, kruci? No, nejsem si jistý, každopádně zde máme nový úkol milovník a bojovník. No, tak jako tak, co jsem chtěl říct je, že mi tady tenhle ten druhý datadisk hodně připomíná právě druhý datadisk z Assassin's Creed Origins, který vlastně taky tadyhle nabídl nějaký ten nový svět. A vlastně byl prakticky úplně odlišný od toho, jako toho předchozího vlastně, tak i od samotné základní hry, protože tadyhle se dostáváme úplně, no, do nového světa. Takže, jo, je to dost zajímavý, já si tadyhle zavolám koně a můžeme jít na to. Potom mě teda ještě zajímá, jak to sakra budeme provádět s tím lítáním, kruci, protože on říkal, že nám vyrobil něco, no, pomocí čeho budeme moct lítat, co jsem tak nějak pochopil, takže uvidíme. Potřebujeme tadyhle. Sakra, nejsem si jistý, ale jo, vypadá to, že když už jsem tady sletěl, tak už si to tadyhle hezky propluju a podíváme se tady. Tak, fajn. No, žraloci tady snad nebudou, takže z téhle strany mi zase úplně tolik nebezpečí nehrozí, si myslím. A já si to asi tadyhle hezky proplavu. Skrz tady tuhletu skálu a uvidíme, co bude na druhém konci. Tak, můžeme se zase potopit. A mohli bychom udělat i nějakou tu vyhlídku tadyhle, abychom měli bod rychlého cestování. Tak, až doplujeme, tak se můžeme podívat ještě na mapku. Použij teleport Hermova křídla. Tak uvidíme. Tak, koukám, že jsem to tadyhle možná trošičku přehnal s tím potápěním, tak jako tak. Chci se ještě podívat teda na tu mapku, jak to vypadá. Aha, jo, takhle. Dobrý, takže to bude rozdělení prakticky na takový 4 sekce, tu vidím, možná 5, když teda bereme i tadyhle tu prostřední část. A tadyhle teda
Ještě ta vyhlídka, jasně. The wings of Hermes. Could this be it? Wallaka, that was fast. No vyra, to bylo rychlý. Tak, jdeme se promluvit, koukám, že tadyhle můžeme rovnou udělat vyhlídku. A to jsme teďka... Aha, dobře, dobře. Tak, fajn, já udělám teda tu vyhlídku, rozpadlá věž. No, tohle to bude zajímavý, tohle to bude zajímavý, tenhle ten datadisk. Tak, mrkneme na tu vyhlídku ještě předtím, než půjdem dál. No, tak jo, dívejte se na to. Nádhera, tyhle ty teleporty. Tak, fajn. No a díky tadyhle té vyhlídce si aspoň ještě trošičku víc prozkoumáme tadyhle to okolí. OK. Koukám, že všude dokola je to ohraničeno vodopády. Dobře. Tak, no vydá. A nějaký ten poklad tadyhle. Tak, skvělý. Ztracený klíč. You know I want out of Elysium. If you help me escape, I promise you'll never see me again. As happy as that would make me, Persephone wants you to stay. How long until you realize you're just one of her pets? Watch yourself, human. Careful, or Persephone will have you neutered. Oh, I forgot. She did that ages ago. Didn't think the dead could feel pain. I'm one of the few miserable fools around here who's actually alive. How can you stand it? The dead really don't want us here. I can't stand it. I'm doing everything I can to escape Elysium, but Persephone's little spies are everywhere. Hades taught her well. So you're the troublemaker I've been hearing so much about. Adonis, at your service. With an army at Persephone's disposal and most of Elysium under her control, my troublemaking days are coming to an end. What if I helped you? And why would someone with their whole life ahead of them want to do that? I hear Persephone has everyone in Elysium on a leash. I want to cut them free. Of all the lies in the underworld, that's the best one I've heard yet. No one cares about the dead. Try again. I need to find Hades' realm. If overthrowing Persephone is the key to escaping Elysium, then I'm in. Why didn't you just say so from the beginning? Did you hear that, my love? She wants to enter Hades' realm. I'm going to find it with or without your help. We might as well work together. Tell you what. Southwest from here is the fortress of the Three Sisters, one of Persephone's strongholds. If you kill her overseer, destroy her torches of Hypnos, and steal Persephone's resources, all while avoiding the attention of her Colossi, then maybe I'll trust you. If you're the troublemaker, why do I feel like I'll be causing all the trouble? What can I say? I'm a lover, not a fighter. Luckily for you, I'm both. Tak, dobře, ovládání oblasti. Jasný, takhle snížíme teda její vliv, parádička. Tak, kde to přesně je, jdeme se na to podívat. Někde tadyhle.
Jasný, kruci, tohle to nejde. Jo, tohle to je asi maximum. Kde to jde přiblížit, takže... tohle to je... Tohle to jsou vzletná, tohle to jsou... Aha, takže když půjdeme tadyhle, tak se tam přesuneme. No, alespoň to doufám, že, se to takhle, že to takhle bude fungovat. Tak, fajn. A... jdeme teda ochromit ten vliv. V pevnosti tří sester. No, to musí, tomu říkám kruce rychlost, ale... No, nejsem si jistý, pomohli jsme si nějak extra? Počkat, ale... Jo, takhle. Aha. Jasný, takže to jsem jenom... To jsem jenom tadyhle. No, tak to je perfektní. Tak já tam jako doběhnu teda. Ještě se tady budu muset naučit ty mechaniky, jak to všechno funguje, protože... Tady tyhle ty portály teďka vidím poprvé a přesně nevím teda... No, nevím teda, jak přesně fungují, takže tak. A my potřebujeme tamhle nahoru. No, vypadá to prostředí teda zajímavě. Jako z nějaký pohádky. Tak, jdeme na to. Tak, vyšplháme to, myslím si, že nějako jo. No, jdeme hezky nahoru. Tak, zavoláme si tadyhle hezky Fobose. Tak, když použijeme tohle, to sakra kam nás to dovede? No, já si nejsem jistý, jako můžeme to zkusit, ale já nevím přesně, jak to funguje. No, spíš si myslím, že to asi bude lepší, no ale můžeme to vyzkoušet. Nejsem si jistý, kam nás to hodí, ale uvidíme. Tak, vydá, to nás teda hezky doveze takhle nahoru. A koukám, že tadyhle už je nějaká skamenělá stráž. Tak, dobře, jdeme si vás podat, hoši. Tak, jasně, jasně. Tyhle ty lze teda aktivovat tak, že kolem nich rozpoutáme nějaký ten chaos, nějaký ten boj, dobře. Tak, jasně, tadyhle je další nějaký týpek, který ale... No, tohle nesejmeme sice na jednu ránu. Tak, ale ať už nás hezky ví. Výborně, jdeme na věc. Tak, pojďte. Jen se mi ukažte. Tak, nějaká ta tvrdá rána. Mohli bychom si tady hledat rovnou i... tohleto. Tak, skvělý. A trošičku to tadyhle rozjedeme, sakra. Wow, tohle to není vůbec příjemný. Tak počkat, tadyhle si dáme ty životy. Tak sakra, signální oheň byl zapálený. No dobře. Když to musí být. Tak teda budíš. No vyrá, zobrazíme si tu ty úkoly. Ještě jsme nesejmuli ani jednoho kapitána. Tak, kde se ti sakra nacházejí, ha? Kruce, ještě nějaký takovýhle útoky. Tak, dobře. A tohle to je jeden z kapitánů. Tak se předveď, kámo. Jak velký frajer seš. Tak, sakra. Wow. No, vydá, zase to tak slavný nebylo, jak jsem čekal. Tak, další jsou tadyhle a koukám, že na mě ještě střílej tamhle zhora. Tak jo, jen pojďte. Kruci. Ještě tadyhle nějaký útoky na mě. Tak, opatrně. Vidíme si tadyhle zase ten zápalný meč. Tak, a jdeme na to, sakra. Ale dostávám tadyhle teda dobrý šlehy. No, co si budem. Tak,
Tak, ty seš dole. Kdo ještě? Ještě tadyhle tenhle ten týpek. Tak jo, ne. Zapomeň na to. No vida. Tak hoši, kdo se chce se mnou ještě utkat, ještě je tady docela dost kapitánů a já nemám ani označený tadyhle ty hlavní body, takže jdeme na to. Musíme tady spálit, koukám ty zásoby, které jsou teďka možná nějak jinak označený, nejsem si jistý, tohle je ten kapitán. Tohle to je co? Tohle to jsou ty louče, aha. Jasný, že to je ta jedna louč. No, to bude zase něco, sakra, než to všechno najdu. Tak, jdeme udělat teda alespoň to, co jsem zatím našel. Tadyhle je ten kapitán. Takže toho sejmu, možná dřív než zničím tu samotnou louč, takže jdeme na to. Tak, hezky opatrně. Zdravíčko. Tak, skvělý. Tohle to by bylo, jdeme na tu louč. Tak, jak já ji zničím? Blablabla, snížíš, počkej, takže to můžu zničit. Co ty tady děláš, kámo? To můžu zničit takhle normálně mečem, anebo to budu muset nějak speciálně, ha? No, vypadá to, že takhle to teda nepůjde, počkat. Ničením. No jasný, ale jak já to zničím, kruci? No, počkat. Tak to si nejsem jistý, budu muset na to skočit či něco? No, vypadá to teda rozhodně dost zajímavě, ale pořád nevím, jak to zničit. Tak, tohle to asi úplně nebude ta cesta. Takhle taky ne. Tak, ale jak to zničím, kruci? Jo, takhle. Jasně, takže do toho jenom takhle střelím, fajn. No, tak jo. Už alespoň víme, jak se ničí tadyhle ty louče. Tak, teďka se přesuneme asi na tu druhou stranu, ne, ještě tadyhle. Tak, tohle to si vezmu. Tohle to mi dejte, kořist je taky moje, s dovolením. Tak, poklady asi teda nebudu vybírat úplně celý, tak jako tak potřebujeme ještě zde. Tohle to budeme potřebovat zapálit. Tak jo. Tak, vypadá to, že jsme zase někoho trošku probudili. Tak, tadyhle je další na zapálení a potom... Potom už nevím, jestli se mám vydat do toho chrámu, tadyhle je ještě ten. Tadyhle je ještě tenhle ten sviňák. Tak, fajn, ale tyhle ty útoky, kruci. Co si budem, jsou docela nepříjemný. Tak, to bychom měli. Teďka ještě najít ten zbytek, takže my potřebujeme ještě tady. Jasně, tadyhle ještě... Tenhle ten. Tak, fajn, kde ono to všechno bylo, teďka kruci, tamhle, jo. Vypadá to, že tamhle nahoře. Tak, dohlížečku budou chránit silní kolosové. Jo, takže to budou tady tihleti.
No, myslím si, že ji asi úplně neochránili podle představ. Tak, dobře, tohle by tím pádem bylo a teďka ještě ty louče, který teda absolutně nevím, jo, tahle je jedna. Tak, počkat. A teďka ještě jednu louč jednoho kapitána. Tak, ukaž mi, kde jsou... Kde jsou ještě ty ostatní? A tadyhle už nevidím teďka žádnou z nich. Dobrý, jak to bude pravděpodobně někde... A někde dál teďka. Můžu potom skočit, nebo jak to tadyhle vypadá? Nejsem si jistý, ale rozhodně to nebudu riskovat. Tak. No ale kde jsou ještě ty zbytky? Že by někde tadyhle? Jo, tamhle je něco. Tamhle je ten poslední kapitán. A... Jo. Tamhle je ta louč. Skvělý, takže to máme prakticky všechno. Netka tadyhle při jednom. Let's go. Tak to jdeme všechno naráz zlikvidovat. Tak, akorát se budeme nejdřív muset probít skrz tady tyhle ty strážný. Tak. A jdeme na věc. Tak, tadyhle to ještě nedostřelí, nebo na to potřebujeme ohnivej šíp, ha? Ne, vypadá to, že to funguje. Tak, ještě ty zásoby. No, vydá. Ještě tohleto. Tak, a poslední cíl, který tadyhle bude, bude ten kapitán. No, tak pojď. Jen se mi ukáže, ale na tebe si vezmu tadyhle tuhle tu silnější zbraň. Tak, skvělý. A tím pádem by to bylo, akorát teda my budeme muset, koukám, vybrat i ty truhly. Mhm. No tak jo, tak jdeme na to. Jdeme teda vybrat i ty truhly. Když už to teda musí být. Jelikož se zdá, že jo, to je asi povinný ten podúkol. Tak, dobře. Tak, potom jenom kde je ta poslední sakra. Tak, nějaký nátepníky. A... teďka kde byla ta poslední truhla? Tak, tadyhle je. No, věda. Tak, jdeme na to. Hezky si to tadyhle ukořistíme. Doufám, že to je ona. Tak, a tohle bychom měli. No, vypadá to, že se můžeme vrátit zpátky, získali jsme spoustu tadyhle nějakých věciček. Je tady nějaká možnost toho cestování, jo, vypadá to, že jo, akorát jsme teďka, no, v docela zakázaný oblasti, takže by bylo dobrý s tadyma vypadnout. Tak, fajn, a přesuneme se teda zpět na tohleto místo. No, tak jo, jsme tu. Koukám, že jsem tadyhle ještě něco nechal pod tou vodou. Trust me now. You've brought me one step closer to my love. It's a good start.
Who is this love you keep mentioning? The most beautiful being in existence. With a face so fair to gaze upon it is to forget all others. Perhaps you've heard of her. Aphrodite. I didn't take you for a poet. She brings it out in me. I'll do whatever I can to get you back to her. You have my word. You've given me something I haven't had in a while. Hope. All right. What's next? Not here. Come find my camp in Iapetos's ruins. Before you go, Persephone has overseers and torches of Hypnos across Elysium. If we're going to weaken her influence, we must destroy them. And we're going to need all the help we can get. No, to zní jako hromada práce, kruci. Tak jako tak, tenhle ten úkol byl dokončený, 135 000 expů a přijímuli jsme tadyhle další úkoly. Tak jo, myslím si, že pro dnešní epizodu by to bylo tak nějak všechno, takže jestli se vám tady tahle ta část líbila, budu rád, když dáte like, popřípadě zanecháte na mém kanál odběr. No a jo, tadyhle máme teda ty úkoly. Náhle a nově rozpoutej Hades, sílící věm, temný kůň. Takže tohle to by bylo, dostaň se pomocí hermových křídel, kruce, ale kde máme? Máme někde ty křídla či něco? Alespoň ukázaný, protože já absolutně nevím, jak fungují. A jestli teda jo, tak no, ale fakt si nejsem jistý. Tak jako tak, alespoň si tadyhle můžeme hodit nějaký to nový vybavení, co jsme dostali. Zbraně asi nebudeme mít na lepší, než máme momentálně, takže tak. A koukám, že ani nemám upgrade nutý na 60. úroveň. No, mohl bych si je možná potom upgradeovat. S tím, že teda pro dnešek už to bude tak nějak všechno. Já vám děkuji za podporu a už zbývá říct jen jediné. Tak lidi, čaute.